Ahoj, já jsem Anky a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady po další době opět story a teďka budeme utíkat z nějakého vězení a momentálně, mohli jste si všimnout, nemáme kalhoty. Jo. Wow. Asi na ně nezbyly ty peníze už. Očividně asi ano, tady dokonce dívka je úplně oblečená, úplně v pohodě. Můžeme zajít asi sem? Jo, jdem sem. No vypadáme spíše, kdybychom šli do nějaký armády, než... Proč já jediná stojím, abyste zaražený v tom autě? Já teda právě vidím úplně to samý, že já taky stojím a všichni jsou zaražený. Ok, tak dobrý. Dobrý, ale teda teďka lidi. Vidíte nahatý zadky? Já jo. Tak vážně, vidíš nahatý zadky? A jo. Tak to bylo vidíme divný. Vidíme nahatý zadky, vypadá to mega hustě. Takže doufám, že vás to jako nepohoršuje. Doufám, že ne, jo. Více zajímavý, jsou jenom 4 postele, 1 záchod a kolik nás tady je? No, vidíš. Ale ta postel je taky obří, sem bychom se vešli tyjo po, nevím, 3 určitě. No to jo, no. 4 jinak... takhle, jakoby taková, představte si jako manželskou postel, když stojíte jakoby takhle a takhle máte tu manželskou postel, jo, jakoby čelem k ní, tak... Si tam nasáčkuje prostě víc lidí takhle na tu šířku. Jinak ten týpek, co teďko stojí u té mříže, tak nám se nás ptal, jako, co jsme udělali a takhle. Jsem tady sama. Jo. A oni řekli, nebo někdo řekl, že prý jsme chtěli vykrást banku v Robloxu. Proto jsme ve vězení. Já teď tam ten, co tam stojí. Jo. A mám jít opravdu sama? Podle mě jo. Jo, kdo říká nahoře, běž tu do kafetérie. Jo, to je dobrý. Jinak do jídelny. Koukám, že tahle ta kafetérie, nebo celá ta věznice, je ve stylu věznice v Mad City. Jo. To je docela zajímavý. Jinak jídelna vypadá spíš jenom, že jsme odkázaní ne na jídelnu, ale na dva automaty. Ne! A teď, kdo se porve, kdo získá ty nejlepší věci. Jako ano, ale takový to, jak to vlastně kupujete? Dobře, nicméně máme jít přes záchodky asi, to vypadá. Dobře. Že prostě jako necháme vytopit záchod, nebo? Mm-hmm. Jinak tam... Je, my ho sebrali. Ne. Jaj. To je zajímavý. Poslechuji tu písničku. No. Mně to připomíná, když jsme byli někde v kovbojský vesnici třeba. Jo, no. Jo, někde třeba i na ranči klidně, jo, a tak dobrý, no. Ale je to pravda úplně že tak to, divně, no. Čme, jak se to jmenuje, jak to přesně, jak tam je ten zvuk? Nevím. Ty bogu, jak se to jmenuje, víte co myslím, ten malý, jak do toho píská tam? No, jinak, Maki, hledej klíč. Hledám klíč. Jo, myslíš harmoniku? Jo, harmonika. Ne? Foukací. No. Nemenuji se to jinak? Já nevím. Jinak máme ještě 14 sekund na to, aby jsme ho našli. Zatím nic. Nevím, já jdu třeba do té jídelny. Jo, vidím ho. Tak šuhonem, sebero. Já tam ještě nejsem, vole. 2 sekundy, 1. Učkej, že prý, když ho neseberem, tak někdo umře. A vždyť jsem to sebrala. Na no. Poslední sekundu. Někdo ho teda sebral, no. Někdo umřel, no. Jedna holka. Za trest. Ale já ho fakt sebrala. Vidíš? Tam byl, byla bych tam dřív, ale bylo tam sklo. Vidíš, Maki, kvůli tobě ona umřela. Ne, byla jsem jediná, která tam šla. A bylo to v té jídelně. Jinak ten záchod má velmi zajímavý... Tvar. Ano, tvar. Si vem, že by si jako mohla máchat nohy. Ty vlastně, byste tam zapadli vlastně. Ber to tak, že tohle je vlastně záchod a sprcha v jednom. Spíš umyvadlo. Dobře. Na záchod, proč byl asi velký, fuj. Tak teďka mi to připomíná film Útěk z věznice Shawshank. Jo, jasně jo. Ten konec, kdo to viděl, ale vím, že jo, protože už jsem se tady někdy na to vzpomínala a ptala a psali jste mi to tam. Shawshank, viď Maki? Ano. My jsme se dostali do takovýhle skládky, no to je hnus. To je hnus. Co teďka? I think I hear the call. Jo, pozor, někdo slyší ty policajty. Tak to se nevím. Co se děje? Proč já říkám, že oni... Něco se otvírá. No. Něco, někde někdo bouchá.
Já myslím, že ze zhora, když se koukneš nahoru. A on je tady policajt! No on sem skočil, pozor, dej si pozor. Musíme, on otvírá nějaký dveře, týpek. Fakt? Ale nevím jaký teda, no. A já spíš nevím jako kde. To taky nevím. To je takový, já úplně sleduju, kde je ten policajt, jo, on je tamhle. Ale jak není úplně extrémně vidět, nebo nevím jak to říct. Ah, už to není. Proč jsem jediná, která furt je oblečená jako vězeň, já bez kalhot? Díka taky. Jo? No. Je to tak přišlo, že tam všichni už byli normálně oblečení. Vidíš, koukej, jak jo, mám kalhoty. Víš, tak... proč nemáme kalhoty? Abychom si je nenamočili. To je, viď? Jako ty nohavice, myslíš? No, teď mi úplně jsem na to přišel. Jo. Rozhodně. Jinak, docela zajímavý, že takovýhle věci dávají do kanálu. Se tady asi zasekli, no. Jinak všiml jsem si, že ten kanál je obří. No. Nebo ty roury obecně jsou úplně wow. To je, víš proč? To je připravený už, kdyby náhodou tady chtěl udělat metro. Jo, tak takhle se dělají metro. Jo. Jakože jestli jste si lidi mysleli, že metro se dělá nějak jinak, tak ne, jste na omylu. Jsou to prostě velký roury. Velký kanály. Velký kanály, ano. Ale jako jo, trochu to tak vypadalo. Oh, můžeme jít dál? Máme tady nějaký toxický odpad tento, aha. Tam nemůžem, to bude nějaký bludiště. Jo. Takže jdem za mnou? Jo. Tak jdem. Tam jsem chtěla jít taky. Jo, tak to je dobře. Tak schválně si najdem, počkej, zrovna jsem to říkal, že já, že let's get out of here, jakože, jo, tady tudy, ne? Tak to bude tady tudy. Ano, ano, rozhodně. A proč vás všechny vedu? Plně ti důvěřuju, třeba jsi to už hrál, že jo? No právě, že nebo ne. Nebo ostatní si myslí, že jsi to hrál. Tady, hele, třeba. Jo, ne? Zatím to vypadá jako velmi, velmi dobře, navíc tady nemáme žádný časovač, takže ono by to bylo asi v celku jedno. No, ale díky bohu za to. Ha? Našel jsem to zase. No, vidíš. A... jak jako, že to našel on? Byl tady dřív, no. Co to je za diskriminaci? Ale očividně mohli jste jít prostě tady i asi doleva, jak tam byla cesta, jak tam se mohli taky a asi by se to taky našlo, jak tam byly tři východy, jakoby. Sem. Bože. Okej. Okay. O, ventilačka. Jak to, že je sakra ventilačka v kanálu? Odvětrává ten smrad. To je fakt divný, ale jako. Jo, pozor, pozor, musíme se dostat rychle nahoru, máš to jenom 20 sekund, protože pod náma najednou začíná ten smrad, ta voda s tím smradem. Už prostě jde nahoru, no. Jo. Vidíš, už se prostě dere se nahoru. Už je tady tolik, to je tu větrací šachtou, víš? No, jasný. To je ta ventilačka. Rozhodně. Dobrý, dostali jsme se nahoru, to je hlavní. Vypadá to, že asi jeden spadnou dolů. Nebo chudák. Jim to dlouho trvá. Že už jsme jenom čtyři, jsme jo? Jsme jenom dokonce tři, protože jeden se odpojil. To je zmatek. Wow. Juj, on mi to dal hit. No vidíš, tam strčil ruku, viď? To je kutina. Jsem chtěl umejt. No. Fuj. Počkej, tak ale jsem na to zvědavý, už jsme fakt jenom čtyři nebo tři? No. Teď jsme tři, ale ve finále... Jo, už jsme tři, jo. Ježiček, tohle bude hodně, hodně těžký. No. Tady si myslím, že jako možná umřu. Ale no, tak ať věřím. A očividně tamhle to už je náš cíl. Já si taky myslím, to je podle mě nějaký nákladák, který jo, už můžeme mít. Jo, čumte na ty letadla, nebo helikoptéry, tak ten nákladák, který nás má... You died. Maki. Nic nevidíte, já si to kupuju. Aha, já už jsem v tom nákladáku, tak dobrý. To si děláš srandu... Měli jsme jít ne prostředkem, ale možná stranou, možná by to bylo lepší. Já bych jsem tady čau. Udělali jsme to poctivě lidi, jo? Jo, samozřejmě. Ale jak já jsem se spíš spolehal na to, že jako čekám na tebe a pak jako... No, no jasný, já bych čekala, že tady bude třeba jeden přesně ten, hele ten prison je tady dvakrát, všimli jste si? Kde? Vzadu, kde nám to říkal a teďka u nás tady v nákladáku. A jo, to je divný. Dvojník má dvojče, jednovaječný. Jinak já jsem si právě myslela, že třeba tady bude jeden život jako navíc, jako většinou bejvá, když je to tak těžký, když vlastně ne, že vás to zaběhne na jeden hit. Čekala jsem, že to třeba jako ubere něco, jako většinou bejvá, a ne, že vás to prostě plesk, seš mrtvá. Jo, takže asi tak. Ale dobrý, zvládli jsme to, sice jsme to trošku podváděli, no ale... Si myslím, že pro jednou to prostě jako stačí, nebo takhle, nevadí to. Jo. Si myslím, že asi tak. No, já si myslím, že tady bych to ukončila.
tohle tady bylo celkem dobrý, ohledně toho, že bylo rychlý a na nic se nemuselo čekat. Znáte mě, že nerada čekám, jak je to zdlouhavý, strašně moc takový divný pasáž a tak. Tohle byla fakt rychlovka, takže úplně bombastický. My se uvidíme u dalšího videa, doufám, že se vám tohleto story fakt líbilo a mějte se krásně a čus. Čus.